Pokoj a dobro. Přemýšlím nad tím, nad čím jsme, doufám, mnozí přemýšleli včera. Nad tím být k užitku. Co to znamená přinášet ovoce? Co to znamená trvalé ovoce? Co to znamená zůstávat v něm, abych mohl přinášet ovoce? Protože Pán Ježíš tam říká, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce. Pak to otáčí a říká, nezůstanete-li ve mně, nemůžete dělat vůbec nic. Beze mě nemůžete dělat vůbec nic. Nezůstanete-li ve mně, tam je ústček, uschne, ta větvička bude vyhozen, hoří, prostě je to špatně. Takže zůstávat v něm, co to znamená? Co to znamená, co to je to ovoce? Taky tam je to, ne, vy jste si vyvolili mě, ale já jsem si vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli ovoce. Užitek. A váš užitek, aby byl trvalý. Tak co to je ten užitek, který máme přinášet, kvůli kterému tady nějak teda asi jako taky jsme a který má být trvalý. Tak k čemu jsem došel za ty 2 dny, tak jako to ve mně postupně nazrálo, začnu od konce, že ten užitek nebo to ovoce, že určitě není to, že tady postavím barák, nebo tamhle, že vybuduju a vedu farnost, nebo že tamhle prostě každý z nás se něčím zaobíráme, něco děláme, nějakou činnost, má nějaký výsledky a že tím asi Pán Ježíš nemyslí tyhle věci, když mluví o užitku. Určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek, že ten užitek, když má být trvalý, tak tyhle věci nejsou trvalý. To jsou věci tohoto světa, který pomíjejí. Takže to trvalý je zřejmě nějaký jako užitek jiného typu duchovní, teda něco pro věčnost. A potom to zůstávat v něm, když Pán Ježíš je pravda, tak kdo zůstává v pravdě, tak zůstává v Ježíši. Nebo Pán Ježíš je láska, proto taky říká, zůstaňte v mé lásce. Kdo zůstává v lásce, kdo opouští lásku, tak vlastně opouští Ježíše, který je láska. No, nebo ještě, co mě tam k tomu napadlo, je, že Pán Ježíš, když se modlí tu velekněžskou modlitbu k Otci, tak říká, Otče, ať oni, tedy my, jsou jedno v nás, jako já jsem v tobě a ty jsi ve mně, tak ať oni jsou jedno v nás. Takže to zůstávat v Ježíši je nějak podobný s tím, jako Ježíš zůstává v Otci. To je tak nějak podobně. A je to o jednotě, zůstat jedno. To je na sebe jakoby naladěný nebo sjednocený ve vůli. Odevzdat vůli Ježíši. Nemít svou vůli, která jde jinudy, než je vůle Boží. To je to, Marino, ano, odevzdávám se ti. Buď vůle tvá, ne Otče má vůle jaká, a tvá, ať se stane, říká Ježíš. Takže to jsem tak jako naťukal ty věci, které si myslím, že s tím souvisejí. No a ještě bych to trošku zamíchal tím, že bych chtěl říct, že to zůstávat v Ježíši je vlastně podmínka pro to, abych přinášel užitek. Takže kdo nezůstává v Ježíši, tak bohužel, ať dělá, co dělá. I kdyby přinesl sebe větší tady věci a víc vybudoval a byl sebeschopnější a lidi mu zatleskali a všechno, tak možná je to úplně plamý. A dokonce, já bych si troufl říct, že když 2 lidi dělají úplně to samé, 2 lidi mají rodinu, 2 lidi mají děti, 2 lidi se chovají stejně, vybudou stejnou věc, postaví stejný kostel nebo já nevím co všechno, tak když jeden to bude dělat, jako s Ježíšem, pro Ježíše, jako z duše, jako pro Pána, jako ta motivace bude láskou a druhý to navenek bude úplně stejný, výsledek bude jakoby stejný. Tak v jednom případě to může být veliký vnitřní, krásný, požehnaný ovoce v Božích očích a u druhého to může být úplný plevy, úplná prázdnota, úplně jako k ničemu. Přitom navenek je to jakoby stejný. Tak tam já směřuju, tam já sebe a tak trochu vám nabízím taky se směřovat, že vlastně ta významnost v očích Božích, ta důležitost není v tom, co dělám, kolik toho udělám, ani dokonce jak kvalitní to je, ale to důležité je, proč to dělám.
Tedy jestli v tom je láska. Každý z nás se budeme jednou zodpovídat za to, kolik bylo lásky v tom, co jsme dělali. S jakou láskou jsme co dělali, s jakou touhou pro Pána, nakolik jsme dovolili Bohu v nás přebývat ve všech těch činnostech, pohledech, službách, setkáních s druhými lidmi. Takže vlastně ta hodnota, ta smysluplnost, ta váha všeho, co děláme, ani tak není dána tím, co, kolik, jak kvalitně, ale v jakém duchu. V jakém vnitřním nastavení. Že to je vlastně to důležité, aby to mohlo přinášet užitek. A ten užitek uvidíme jednou po smrti. Já když se za někoho modlím, no tak prostě já to nevidím, že jo? Ale v nebi uvidím. Nebo když tady prostě nějakým způsobem žiju pro Pána, tak i kdybych byl uklízečka, i kdybych tamhle ani třeba byl nemocný a nemohl vůbec, kolik třeba nemocných lidí. V nebi uvidíme, že bylo právě ty malé duše, které zachraňovaly svět. Tisíce duší třeba zachránili tím, že kolik bylo svědců, kteří byli upoutáni na lůžko, nemohli dělat vůbec nic, naopak druhý ještě se o ně museli starat, takže by tak po lidsku to mohlo vypadat, že vlastně jenom jsou na obtíž, jenom se o ně někdo musí starat a přitom oni byli úplný generátor požehnání. Právě proto, že byli ve spojení s Ježíšem. Tak v tom nás chci navnadit, aby nás to nenechalo v klidu, aby nás to jakoby pronásledovalo, jestli já jsem v Ježíši. Jestli chci být v Ježíši, jestli toužím být v Ježíši, jestli to být s ním spojen je pro mě důležitá věc, jestli si nežiju jen tak ten život tady nějak, ale aby jako chtěl být s ním spojen, jak říká apoštol Pavel. Být v Ježíši, být s ním spojen, abych mohl přinášet užitek, abych mohl přinášet ovoce, které je trvalé. To je vlastně smysl toho našeho pozemského putování. Kromě toho dojít do nebe, uzrát k věčnosti, tak tady na zemi přinést užitek. Vyvolil jsem si vás a určil jsem vás, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Aby ty naše dny, ať jsme zdraví nebo nemocní, schopní nebo méně schopní, a děláme věci jakoby důležitý nebo jakoby nedůležitý, ale v Božích očích ta hodnota, význam a užitek je dán mírou lásky, mírou sjednocení s Ježíšem. Takéž nás tohle jako láká a přitahuje žít své dny, být s ním spojen. Tak vám přeji, ať nám Pán a Pana Maria pomůžou v tom tohle objevovat, naplňovat a tak zhodnocovat ten čas, který tady na zemi ještě máme. S Pánem Bohem požehnaný den.